Ahoj, já jsem Jarda Těšínský, jsem konzultant firmy Fox a chtěl bych vám představit novou řadu prutů Horizon X3. Tyto pruty představují vynikající poměr kvality, výkonu a ceny, takže se hodí hlavně pro rybáře, kteří nechtějí investovat větší peníze do své výbavy, ale přitom chtějí kvalitu Fox. Pruty Horizon X3 jsou nabízeny v několika modelových řadách, a to od 10 stop přes 12 stop až po 13 stop. Dále mají výběr rukojetí, a to jak dělenou klasickou kaprovou, tak i korkovou. Některé pruty jsou vybaveny očky 40 mm, ty větší odhozový pak 50 mm. V gramáži 2¾ až 3,5 libry. V nabídce je i spodový a markerový prut, který se dá používat jak na krmení raketou nebo na hledáním místa markerem. Věřím, že tyto pruty si najdou spoustu spokojených uživatelů, protože za tu cenu si myslím, že je to nejlepší, co se dá koupit. Za tým Fox, Jarda Těšínský.